Serus, takže já vás vítám u nového videa a to u sourozeneckýho tagu. Co děláš, mlátíš? Segre. Ale... Trošku. Mě nemají rádi učitelé. Mě taky ne. Ne, fakt ne. Mm-mm. Jo, bohužel. Já docela jo, jakože fakt. No neby mě to bylo nějak tak jedno, já už ke konci práce jsem se už docela těšil, ale byl jsem tam, ale po dvou dnech ve škole už mě tam zase pěkně sere. Po čtyře. Ty jsi tam byl jen dvakrát. Já myslím, že nikdy no. Jsme si to nikdy neřekli, ne? A docela jo, docela jsem se na to těšil. Já jsem furt říkal Míša. No a pak se narodilo tohle. Míša. Michala. Michala, to je volá. Jo. Řecko, Chorvatsko, Slovensko. Španělsko. Španělsko. Itálie. Itálie. To je asi všechno. To je hodně vyrovnaný. Hmm. To je hodně, hodně vyrovnaný. Máme velký nosy. Jo, máme velký nosy, no. Když se podíváte, tak máme docela velký nosy. Umí s ním hejbat? Mhm. Takhle. Dobrý. On mě mlátil. Spíš vždycky chceme být jakoby mezi jakoby rodičema jako ten lepší, si myslím, že to tak máme, takže moc si nepomáháme. No, tak jako celkově docela. Jo, tak máme tak nějak stejný názory na hodně věcí a máme hrozně stejný humor, prostě máme stejný humor, takže tak nějak si rozumíme. A rozumově, tyvo. To bych chtěl říct. Ale no. Rozumově na tom jsme jinak, ale humor máme prostě stejný, takže. No. Dělal jsem fotbal. Tak to můžu taky říct, že jsem chodila na tancování. Do tanečních. Dva roky. Ne. Chodila jsem na breakdance. Ne. Na hip-hop. Já, pak se pod ní prolomila podlaha. No tak to je zajímavá otázka. V prázdninách to bylo takový hodně vyrovnaný, ale taky se občas stalo, že Míša třeba spala do půl jedný. Nebo do půl druhý. To jsem docela čuměl, no. Jakoby víc spím já, ale o těch prázdninách to vzala Míša docela za mě, no. Ty chodíš dřív spát. Dřív, tak no, to ty vůbec. Chodíš dřív spát. Já vždycky jdu spát a ty vždycky už spíš. Bo vždycky, ty koukám na televizi a ty vždycky na televizi. Ty už jdeš spát. To je blbost, nemůžeš chodit dřív spát. No ty chodíš dřív spát. No nechodím dřív spát, nechodím. Ty chodíš dřív spát, protože vždycky čekám, až usneš. Počkej, já musím přemýšlet. No, to je vlastně těžká otázka. Dobrá vlastnost na tobě. Na tobě? Hm? To bych přeskočil tohle. Jo. Náladovost. Ty vole, hustý. Tak to bylo hustý. No, náladovost. No. Vždycky mrtě náladová. Ale já si taky, no. Oba to máme taky. To se povedlo, to bylo dobrý. Já si myslím, že jsem větší ještě retard. Já si myslím, že ona je ještě větší retard než já, jenom já to jakoby zveřejňuji, že jsem retard. Já to mám tady a pak to... Ona to má v sobě. Já. Ne, řekni mi co jiného, tohle bylo taky moc namachrovaný. Takový moc, že byste všichni to brali hrozně vážně. A když to ale já řeknu segra, ale budu si myslet, že já, jo? Tak segra, no. Co máme společného? No nos. Mamku. Taťku. Psi dva. Morče. Ten je můj.
To si myslím, že asi mě. Jo, to je jako, že mě, ty se hnedka, ty hnedka vylezeš, já se, mám budíka a ještě musím tak 5 minut ležet. Já mám budíka, co na tam zvonilo, ty vole, nádraží. Jo. Se rovná to. A tohle by bylo pro tohle video všechno, takže my budeme s Míšou moc rádi za každý like, za každý komentář. Uvidíme se u dalšího videa, vy se mějte fajnově a serius. Ahoj. Ahoj.